Tak půjdeme trénovat. Slyšel jsi o té nový kobyle, která přijede? Jo, slyšel jsem o ní. Zajímá mě, co to bude. Za koně samozřejmě. Chápu tě. Taky mě docela zajímá, už bych ji tady chtěla vidět. Kornete, Rési, on přijde nějaký nový kůň? No jasně, ty o tom nevíš. Ne, víš, že já o tom taky nevím. Jaký nový kůň? Nějaká prej nová kobyla. Měla by to být nějaký holštýnský kůň. Tak na to se těším. Já také, tak já musím jít, tak čau. Elo, to je dobře, že už tady si vědí. No, chtěla jsem ti říct jen, že přijede novej kůň, tak bych chtěla, bude parkourovej, tak bych chtěla, abys ho nějak procvičila, trošku projezdila se s ním v jízdárně, jasně, abys prostě naučila, jak se tady jezdí a tak, jo? Co, on přijede novej kůň? To jsem nevěděla, to jste nám neřekla, slečno Báro. No, Elo, je to prostě tak to řekni holkám. Ano, paní Báro, nashledanou. Můžeš mi říkat ahoj, už jsem ti to říkal několikrát. Tak ahoj. Holky, víte, co mi teďka řekla Bára? Co ti řekla? Zajímá mě to, řekni to, dělej. No jo, tak se uklidni. No víte, on přijede novej kůň. Novej kůň? Ano, Lenko. A poprosila mě, abych ji trošičku projezdila a procvičila v jízdárně. No tak to je pro tebe velká čest, ne? Novýho koně procvičit. Jo, to jo, ale trošičku se bojím. To je Wendy. Chtěla jsem mi to říct taky. To je v jízdárně teďka. Aha, to mě moc mrzí. Tak to zjistí až hod potom. Pro boha, Wendy, snaž se trochu. Já se snažím. Omlouvám se, pojď Majty. Wendy,